nějaké vystoupení vůbec nemám rád, ale jak se znám s Krausem, tak s Krausem tak mě to potěšilo, trošku jsem se leknul, ale v stejné chvíli trošku rádoval. A dlouho jsem neviděl, takže spíš tady jsem přišel soukromě se s ním popovídat. Jo, nevím. Já myslím, že to Kraus je kreativní, takže to tam vytáhne nějaké věci, které mě překvapí. Jako. Lídem, mám rád lídy. Jako fotka je jenom takový katalyzátor, aby s týma lidima se potkával různě v různých situacích, ale je to spíš fotce moc se nemám rád bavit. Když člověk musí mluvit o fotce, to znamená, že špatná fotka. Takže jo, to začal jsem fotit ještě na základní. Táta mojho nejlepšího kamaráda, který je hudební skladatel, on i fotil balet, tak mě to strašně inspirovalo. Jako dítě úplně jsem měl takový. A pak jsem byl ve střední umělecké školy v Záhřebu na obor fotografii. Tady se studoval na FAMU, nedokončil, ale taky mi něco to dalo. I to, že jsem nedokončil, mi dalo. Jo, úplně první fotku jsem vyfotil mráky. Jako cvak a mráky. A pak, ale v Záhřebu, kdy jsem byl v té umělecké škole na fotce, tak jsem pracoval pro časopis, který se jmenoval Polec. A tam byly takové první série fotek, byly takové maturanty, který blbnuli v městě. A to tam jsem měl asi 15-20 fotek vytisknutý. To se tam černobílý. Jo, i když to nevypadá třeba. Ale jo. Ale to nějak jako spontánně, myslím, že Kraus to rozproudit.